Vážení přátelé, milí chodováci, přeji vám krásný dobrý den a přeji vám také krásné a požehnané Velikonoční svátky. Přeji vám je proto, že se nacházíme na počátku doby Velikonoční a to je doba, která pro naše předky měla nesmírně velký význam. My letos prožíváme Velikonoce jinak, než jsme byli zvyklí. Spousta věcí, které pro nás byly samozřejmé, se najednou nemohou uskutečnit neproběhnou zvyky, se kterými máte asi všichni velikonoce spjaté, ale pevně věřím tomu, že i tak si dokážete velikonoce užít a dokážete je prožít tak, jak si tento svátek a jak si my všichni zasloužíme. Velikonoce pro naše předky a pro chodováky, kteří zde žili před stovkami let, tak znamenali vrchol liturgického roku, vrchol života církve a vrchol toho, co během roku v rámci oslav zažívali. Příprava na Velikonoce byla velmi důkladná, pečlivá. Velikonoce nezačínaly a nezačínají ze dne na den, ale začínají 40-denním velikonočním nebo také velkým postem. Toto postní období tak začíná už na Popeleční středu. Popeleční středa tak to je den, kterým vrcholí a končí masopust. Masopust, který vy všichni dodnes znáte, také je období, které začíná po třech králích, tedy počátkem ledna, a jeho konec je pohyblivý. Odvozuje se právě od data Velikonoc. Většinou, ale někdy v únoru nebo na e, počátku března, přichází právě popeleční středa a touto období hojnosti, zabíjaček, veselic, tanečních zábav, tak najednou rychle končilo a přicházelo 40 dní, kdy člověk se měl potichu a v klidu připravovat na přicházející svátky. Ta postní doba. 40-denní postní doba, tak byla obdobím, kdy člověk si měl odepřít to, co má rád, neměli se jíst masité pokrmy, byly zakázané zábavy, tancovačky, nekonaly se žádné velké oslavy ani svatby. A toto období mělo křesťana a člověka připravit na to, co přichází na ten veliký svátek, který je s jarem spojený. Vlastní velikonoce začínali týden před velikonoční nedělí a to nedělí, která se dodnes označuje jako květná. Někdy se jí také říká neděle palmová. Ta květná neděle, která se odehrává týden před vlastními velikonocemi, tak je začátkem takzvaného svatého týdne. Během květné neděle se žehnají kočičky, tedy mladé výhonky vrby jívy. Tyto kočičky si pak křesťané doma dávali za kříže, případně pod svaté obrázky. Během květné neděle se také poprvé v kostele čtou pašie, tedy příběh o posledních dnech Ježíše Krista. Příběh o tom, jak Ježíš přijíždí do Jeruzaléma, kde je tedy zajat, odsouzen, ukřižoven, ukřižován a umírá. Květnou nedělí pak začíná celý velký svatý týden, kdy každý z těch dnů měl specifické vlastnosti a v každém kraji se zvyky a tradice poněkud lišily. U nás v regionu, stejně jako jinde, se kladl velký důraz na středu uprostřed týdne, která se nejčastěji označuje jako škaredá, podle pověsti, podle toho, že v tento den se Jidáš, který zradil Ježíše, škaredil na svého mistra, v českých regionech je dneška zvykem v tento den pét malé pečivo zvané jidášky, které se pak snídají na zelený čtvrtek. Zelený čtvrtek je vlastní začátek velikonočního tridua, tedy třídení. Zelený čtvrtek je den, se kterým už se pojí tradic velké množství. Bylo obvyklé, že se jedly zelené potraviny. Nejčastěji šlo o polévky ze zelených kopřiv, případně polévky ze zelených listů, také se v tento den už začaly barvit vejce různými přírodními barvivy. A co je nejdůležitější, tak podvečer byl věnovaný slavnostní liturgii v kostele. Na zelený čtvrtek si totiž křesťané připomínají poslední večeři páně. Tedy den, kdy Ježíš se s nimi učedníky povečeřel, ustavil tam tzv. Eucharisty, tedy lámal chleba a rozdával víno. A následně během té noci byl zatčen a odveden před soud. Během té bohoslužby se také naposledy rozezní zvony. Oni slavnostně oznámí slavné glória a pak utichají až do sobotní noci. Utichají a křesťané lidé kteří žili před námi. Tak vymysleli pověst, legendu, podle které to mlčení není samo sebou, ale je dáno tím, že zvony odlétají do Říma. Ten odlet zvonu do Říma, tak to je velmi stará pověst, kterou nacházíme už ve středověku, a podle této pověsti, právě když zvony odzvoní to slavnostní Gloria na zelený čtvrtek, tak se všechny postupně ze všech kostelních věží tedy vysunou ven a odletí společně přes Alpy do Říma. Podle pověsti nejprve letí zvony staré a veliké, které cestu znají, a úplně na konci zvony mladé a malé, aby se nestratili. V Římě se jim pak dostane požehnání od svatého otce, od papeže, a když se zvony v sobotu večer vrátí, tak pak mohou vyzvánět ještě hlasitěji, ještě radostněji. A pověst vypráví, že kdo se dobře zaposlouchá do zvuku těch zvonů, tak v nich uslyší radostné volání: Byl jsem tam, byl jsem tam kterým oznamují, že navštívili Řím. Zelený čtvrtek je začátkem pochmurných dvou dnů, během kterých si křesťané připomínají smrt Ježíše Krista. Hlavním dnem tohoto smutného období je Velký pátek. Velký pátek je zaprvé jedním z vrcholů liturgického roku, je vrcholem křesťanského příběhu, protože podle křesťanského výkladu na Velký pátek byl Ježíš odsouzen nesl svůj kříž na hůru Golgotu a ve tři hodiny odpoledne na tomto kříži zemřel. Proto se také v kostelích konají takové, nechci říct pochmurné, ale temné bohoslužby, během kterých křesťané tedy čtou zprávu o Žíšově smrti a umučení, otáře jsou holé, nehrají varhany, nespívá se, vše provází taková tíživá atmosféra, Konají se obřady uctívání kříže, kdy křesťané v kostelích tedy poklekají před ukřižovaným zobrazením Ježíše Krista. A s tím jsou spojené i pověry lidové. Velký pátek podle lidových tradic a podle zvyků je den, kdy se otvírají neuvěřitelné poklady. Je to den, kdy hory vydávají svá tajemství. A dodnes je spoustu lidí, kteří právě Velký pátek využívají k hledáním skrytých pokladů. Není to tak daleko, je to kousek od Chodova u Tatrovic na kopci, kde je vyhlídka Chodaublik, tedy na liščím vrchu. Tak podle pověsti tento kopec je jedním z těch, který se na Velký pátek otvírají a vydávají své ohromné bohatství. Ovšem pozor, je nutné dbát velké opatrnosti, protože podle pověstí, kdo vejde na Velký pátek do hory a hora se za ním zavře, tak tam zůstane minimálně jeden rok. S Velkým pátkem se pojí asi nejvíce zvyků, tradic a pověr v rámci celého roku. Podle pověr se na Velký pátek nemá vůbec vykonávat domácí činnost. Nesmí se prát prádlo, protože by se podle pověsti máčelo v Kristově krvi. Nesmí se obracet země na zahradě, to znamená pracovat na poli nebo na zahradě, aby ze země nevyprchal život. Nemají se pučovat věci, nemají se darovat věci, aby z domu neodešlo štěstí. Je celá řada věcí, které Velký pátek svazují a které z něj dělají nesmírně zajímavý den v roce. Je to také den přísného půstu. To znamená, že křesťané dřív na Velký pátek celý den vůbec nic nejedli. Byl to den, který měli věnovat modlitbě, rozjímání a který byl zbavený všech světských záležitostí. Po velkém pátku, temném velkém pátku, přichází Bílá sobota. Je to den, kdy podle Bible, a podle křesťanského výkladu, Ježíš ležel mrtvý v hrobě. Nekonají se vůbec žádné bohoslužby, kostely jsou prázdné, tiché, otvírají se pouze tzv. boží hroby, kde je většinou socha mrtvého Krista. Hospodyně tento den začínaly přípravu na Velikonoce. Protože Bílá sobota už nebyla tak přísným dnem postu, tak hospodyně začínali doma uklízet, dělali se velké velikonoční úklidy, pekly se mazance, barvily se vajíčka, pletly se pomlásky. Byl to den, který se věnoval přípravě na ten veliký svátek, který přichází v neděli. V sobotu večer se totiž lidé odebrali do kostelů. Tam začínají na Velikonoce v noci ze soboty na neděli slavnostní dlouhé bohoslužby. Ta velikonoční bohoslužba, vigilie slavnosti vzkříšení páně, zmrtvých stání páně, tak ta slavnostní bohoslužba začíná zásadně až po setmění a začíná tak, že se venku před kostelem rozdělá veliký oheň. Od toho ohně se zapalují svíce, i ta nejposvátnější, takzvaný paškál, a ten oheň je symbolem světla, které vždy vítězí nad temnotou. Je symbolem Krista, který vstává z mrtvých a který přináší život nám všem. Poté se bohoslužba přesouvá do kostela, kde se čte celá řada textů a uprostřed bohoslužby zazní po těch dvou dnech opět slavnostní sláva na výsostech Bohu, Gloria. Do toho začnou zvonit zvony, které se vrátily z Říma, kostely se rozsvítí, začnou hrát varhany a to je moment, kdy si křesťané připomínají, že Kristus vstal z mrtvých a tím ve skutečnosti začínají Velikonoce. Ta velikonoční noční bohoslužba je velmi dlouhá, velmi složitá, velmi krásná a je tedy největším svátkem křesťanského roku. Neděle, to už je vlastní den slavnosti smrtých stání páně a křesťané si ho připomínali nejprve velikou bohoslužbou dopoledne a pak slavnostním obědem. Na boží hod velikonoční, jak se tomu to dní říká, se většinou podávala, podávala mladá masa, to znamená jehněčí, telecí, kuřecí, dělala se velikonoční nádivka, jedli se pokrmy z vajec, protože ve vejcích je podle tradic síla a kdo je sní, tak bude celý rok zdravý. S tím se také pojí tradice, že by se mladá děvčata, ale vůbec všichni, měli v noci z Bíle soboty na neděli jít omít pramenitou vodou, aby zůstali celý rok zdraví. A stejně tak hospodáři měli přelepšit svým zvířatům, aby celý rok zůstala při síle. V Chodově, stejně jako v jiných regionech, pak byla velká tradice kolet, koledování a vůbec aktivit, které se věnovaly mládeži. Během té velikonoční doby tak byly dva velké dny, které se věnovaly především mladým chlapcům, a to Velký pátek a Velikonoční pondělí. Velký pátek, o kterém už jsme si řekli, že to je den smutku a kdy mlčí zvony, tak mladí chlapci tyto zvony nahrazovali pomocí hřechtaček, klapaček, případně takových skříněk, které vydávaly chrastivé zvuky a u nás v regionu ta tradice byla velmi živá. Tito chlapci obcházeli celé vesnice a ráno, v poledne a večer, kdy normálně zvoní zvony, tak oznamovali přesný čas tímto hlukem, tímto řechtáním. V pondělí pak u nás v Chodově, v jeho okolí a na celém tehdejším Egerlandsku, na Chebsku, tak bylo věnované pomlásce, což není zvyk jenom typicky český, ale byl to zvyk české kotliny, to znamená, že ho praktikovali i místní Němci. Chodit s pomláskou, to je zvyk, který se udržel dodnes, takže ho asi nemusím úplně přibližovat byl nesmírně populární, je nesmírně populární a stejně jako dnes, i tehdy dostávali chlapci za koledu vejce, drobnou výslušku, sladké bochánky, kusy velikonočního pečiva, které si pak odnášeli domů. Velikonoční nedělí začínalo totiž veliké období takzvaných velikonočních hodů, velikonočního oktávu, tedy následujících sedmi dnů, které se věnovaly slavení. Vy to svým způsobem znáte dodnes. Pokud chodíte koledovat, tak všichni dobře znáte českou koledu hody, hody, doprovody. Vy to říkáte každý rok několikrát a ne každý se asi zamyslel nad tím, co to ty hody, hody, doprovody vlastně jsou. On to není jenom tak nějaký zhluk slaby, které se rýmují, ale ty hody, hody, doprovody, tak hody jsou označení, staročeské označení pro jakýkoliv velký svátek, a ta provoda do provody, tak provoda je označení neděle po Velikonocích. To znamená, od neděle Velikonoční do následující neděle je období velikého svátku, kdy je období mimořádné hojnosti, pečou se koláče, pečou se masa a ty hody, hody trvají až do té provody. Ta neděle, provoda. To je velmi staré slovanské slovo a vychází ze zvyku dělat o této neděli veliké průvody. Takže to byla provodní neděle a proto také to označení provoda, které se udrželo v rámci této říkanky až do dnes. Takže ty hody, hody, které trvaly až do provody, zabíraly celý ten veliký týden od velikonoční neděle až do neděle provodní. Obecně s Velikonocemi bylo spojeno velké množství i dalších zvyků. Například u nás bylo obvyklé, že v té noci ze soboty na neděli, tedy v noci zmrtvých stání páně, tak se zapalovaly veliké slavnostní ohně, organizovaly se veliké průvody s pochodněmi, s hudbou. V 19. století máme zaznamenané i veliké ohňostroje, které tedy oznamovaly, že Kristus stal z mrtvých. Tyto tradice byly velmi úzce sepjaté s životem církve a ve 20. století vlivem tedy totalitních režimů, vlivem vykořeněnosti obyvatel, kteří přišli do regionu podvrstvé válce, bohužel velké množství těch tradic upadlo v zapomnění. Já však věřím, že i tak si Velikonoce užijete, že budete na Velikonoce s svými blízkými že zažijete ten tu radost, kterou Velikonoce přináší jako svátek jara. A nám všem bych přál, aby pro nás Velikonoce byly tím, co jsou ve svém jádru. Tedy velikou zprávou o radosti, že i ta nejtemnější tma vždycky může být porazena nějakým světlem. Ať už tomu světlu říkáte jakkoliv, tak tomu v tuto chvíli musíme věřit a já věřím, že následující velikonoce, ale už i blížší svátky, oslavíme tak, jak jsme zvyklí. Přeji vám krásné, požehnané velikonoce, bohatou koledu, těm, kdo obejdou aspoň své členy rodiny a hlavně radost, pohodu a zdraví mezi vašimi blízkými. Přeji vám krásný den, krásné svátky a těším se zase brzy na viděnou. Naschledanou.